co? Jste spokojený? To jste volal na mě? Nedělejte ze sebe blbečka. Tohle budete litovat. Vy si myslíte, že nevím, odkud vzala Růžičková ty maily? Že mi nedošlo, proč jste mě na té chodbě zbytečně zdržoval nějakýma kravinama? Já vás budu žalovat. Mě? Jo, tebe. To vám odpovídá. Lidi s vaší intelektuální kapacitou nic jiného neumějí. Cože? Řeknu to vaším jazykem. Jste pouhej zmetek. Jste svině. Ty chceš se mnou mluvit mým jazykem. Teď mě poslouchej, ty starýho vado. Já se postarám o to, aby si po zbytek svého starého, nudného, ubohého života trpěl jako zvíře. Nejenom ty tvoje rodiny. Vypadni, každý! Vypadni, vypadni, vypadni! Jste v pořádku? Jo. Nechcete, abych se vás vzal na lůžko? Jo, by, nic mi není. Já si pak skočím pro prášek. Nesmíte se tím hajzlem nechat takhle vytočit. Co si vám lehko řekl? A nechcete, abych vám pro ty prášky skočil já? No. Já mám jen na lékařáku v kapse. Až se na dechnu, víš, tak si pro to skočím. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.